Pojď, konečně, no. Ježíš, takhle. To bys mě zlomila. Já jsem chtěla na tebe skočit. Ty bogo, jsi normálně Ale já bych se začala takhle, chápeš? Já jsem lekavej. Ježíši, Vlado. Co to je ten moučkový cukr? No. Já mám boty. Musí být sladké, to nevadí, ne? To se nebylo otočený tak. Teď jsem hřeju. To bylo hrozná zima. Ty máš nějakou žvejkačku extra, viď? No, teď jsem měla buchtu. Já možná cítíš tu buchtu. Jsi nějaká pomačkaná dneska. Jo. Jak to myslíš? Dám si srandu. Aha. Ježíš, já nemůžu ležet takhle. Já si chci krkat. Třeba to bylo fajn, viď? Jako každý den. Vlado, víš, co nesnáším? Co? Když mě zkoumáš. Dobře, máš bílý ty pupínky na nose, víš? Tak no. jsem to... Bílý pupínky na nose. Gentleman. Jaký bílý pupínky na nose? Co to je? To sněz, to budeš hezčí potom tmavý. No to potřebuješ ty. Ty Taky neříkám. Zvláštní, že vás ženy rozčílí takovéhle věci. Nedokonalosti, který vidím takhle zblízka. Přesně tak, chlupiny všude okolo. Pojď blíž. A co Ježíš, máš na sobě buchtu. To hodila po mně Gina Regina. Jo, aha. Gigina. Jedna věštkyně se ti strašně podobala. Taky si říkala Regina. No vím, ale to má prodloužený vlasy. Pamatuješ si, jo? A mě hrozně kecají na tom. Ale říkali ti to už někdy, že tě napodobňuje, nebo že ti je podobná? Pamatuješ si to? Já nechápu, co? Pamatuješ si taková ta věštkyně jedna? No vím, kterou myslíš. No myslíš tu, co tady byla? Ne. Ne. Myslíš tu blondsku? Tu blondýnu, ona ti byla hodně podobná. A ta ještě není špatná, ta ještě docela jde, ale... Ty ho znáš? No ne, osobně. Aha. Tak jsem tam jako, že nemám čas přepnout kanál, když to tak řeknu. Co chceš? Chceš hladit nebo co? Já ti nerozumím. Já jenom dělám. No a já když Vladka tak zkoumám ze zadu, tak milí a vážení, myslím, že oni už to viděli. Ale jsou tam ještě takové červené detaily. Kde? Uhříky? Červené tečky. To máš vlastně. Víš co, Regino, rádi děláme s Pájou? No mi to nevadí, hlavně když mi dáš pokoj tady v tomhle. Nech Žádný toho. nechci, aby mě střikávala moje do tvýho. Dneska mám chuť dělat nějaký kraviny. Jo. Já se nedivím, že ti lidi neměli rádi, když byl malý. No muselo být dvojnásobně, trojnásobně, jsou děti hektický. Já když byl malý, to už se ani nepamatuju. To bylo perpetuum mobile určitě. No tak něco, jo. No. Pamatuju si rok 1984, to jsem byl v první třídě. To jsem ještě nebyla na světě. A co jsi vyváděl? Měli ti rádi učitelky, nebo jste měli haluze a měli tiky? Tak měl jsem na hlavě afro. Jsi se vymykal, veď? No hrozně. Tak tehdy to v té době bylo špatný. V té době to nebylo běžný míšený děcko, no. Hrozná škoda, že už to sluníčko je tak nízko, že se nejde vůbec už. Já si to mám v plánu. My jsme mohli být na té střeše, co? Jako mě obehnat, no. A mě to ale nebaví tady ležet, jako jo, už mám vyležený mozek. No tak to jo, ještě když už tady je zima, už to není o ničem. Už taky půjdu. Ty si lehni. Vezmu nohy. A za chvíli začnu dělat jídlo. Já jsem teď dojedla. Vlado, hele, prosím tě. Co? Až dojím ten sýr k obědu. Až budu, když mě uvidíš něčím jiným pak. Já ti přidám, tak ti přidám. Tak mi dej prosím tě facku, jo? Ne, já ti po přidám. tom obědě už nic nesmím, prosím tě. A proč? No proto, já asi tě chci proč, vidět s těma protože já mám takový bachor. Já tě chci vidět v těch růžových zařezaných plavkách. Co to máš na krku, dívej, co to mám. Barvu tam máš. Ale myslím, že od té, Je, no, tak máš to. Oranžovou. Tak máš zničený tričko na límci. Ne, tak to nevím. Ale tam to není vidět pod tím culíkem, to jenom já jak šmíruju.
Že tak kdo ví, co mi to kdo udělal, no. Nevadí, že tu ležím v botech, asi jo. No, Ne, když se to válí ale... po zemi, prosím tě, zleva, zprava. Ale ty to, nebo ti zmrznou a se stejně taková studená. Jako no, mě byla hrozná zima i v noci. No, ono... A ty mě ani nezahříváš, ty si vždycky lehneš to a... Tak on tě používá jako zahřívadlo. Jak tě můžu zahřát? Já mě ho musím a on nic. A jak tě mám zahřát, když není hrachová kaše? Jako není hrachová kaše, nemůžu zahřívat. A proč ty se neovlečeš, když máš kratě, si ti musí být zima. Já už jo. Mě zima na záda. Než za chvilku. Co budeme, jak říká Regina Šmolu. Vlado, nechte ksichty. Já teď cítím tvoje mandle, jak se ti hrabou v krku. Je mi chladno už. Tak se jdi obléct. Ne, já jsem tak línej, že mi se nechce. Ty chceš spát, mně se spát nechce. Ne, já relaxuju. Ty, mě to začalo včera tak svědit, tady tohle. No se toho jí a nemáš si to. Svědělo mě to hrozně, já myslím, že ze šílí. Nekoukej na mě, já to nesnáším. Tak jako tak mám být vedle tebe a nemám na tebe koukat. Ty se zbláznila, ne? Tak nekoukej na mě a mám, jak si s tebou mám povídat. No. Ježiši, musíš se furt vrnět. No tak vrtět se říká. Teda vrtět. Vrnět to můžu taky. Včera, jak jsi mě šmátla na pozádech, už jsem začal vrtět. Viděla jsi to? Jak jsem vrněl? Ne. Včera večer. Neviděla jsem to. Začal jsem vrnět, pak jsem začal kmitat. Ne, pak jsi šel na buchtu. Nemám černý pupínky na nosu. Ne, prosím tě, kdybys měl, tak mě to nezajímá. Já se právě dívám na tvý, víš, tak jsem si říkal, že je nemám taky. Ne? Já tam nemám, ale až vyjdu, tak si musím nechat ty mílie, aby to... Mílie, co to je? To jsou tady ty jemňonky bílý, jsou pod kůží, víš? To jsou mílie, takovej tu po kůži. Tomu nerozumím. No, ano, to chodím jednou za měsíc a půl, z toho hodně dělá. Je to u mladý pleti, co to dělá. Jsi ještě mladá? To jsem nepoznal. A oči máš moc hezký. Mě to nezajímá. Otevři, máš hnědo. Ježíš, mě to nezajímá, ty máš modrý, ale mám. Ne, já mám hnědý. Posraný mám. No. Ale jo. No jo. Jako máš tam takový hnědej švanc. To si ještě jako pán Bůh rozmyslel, jestli ti nechá modrý nebo hnědý, já právě, nevěděl. A víš vůbec, jaký máš oči? Koukáš se na ně někdy? Si prohlídni panenku. Teď nejsi zamilovaná do mě, protože máš strašně zúžený panenky. Teď už po mně toužíš a už se rozšiřují. No, žij se do toho, že mě miluješ. Ne, ale oni se rozšířej. No to se rozšířej panenky, to je dokázaný. Že normálně přes den v noci se ti to, ale když budeš cítit opravdu, že jsi zamilovaná, tak se pozná, no už se ti rozšiřuje, už ke mně něco cítíš a teď tě musím zrušit a uvidíš, jak se rozšíří úplně. Ty to nevíš? Ne, to nevím. No. A když člověk zemře, tak mu zasvítíš a už ty panenky nedělají nic. Což je logický, že jo? No. Je stejně zvláštní, že člověk má tam takovou černou tečku a přes to lidí. To je mazec, viď? Chtěl bych vidět, jak máš velký oko na lžičce, teda. To dobrý nápady, co? Aspoň mluvíš o něčem jiným taky, než si se tu probírá. Pojď se bavit o včerejšku. Ne, Vlado. Ne, já nechci taky. No, taky to bylo poprvé a naposled a už mě to nezajímalo. Akorát jsem si s tím otrávil celý večer. Ještě ráno jsem se probudil s tím. Jsem se netráv v obočí. Ježišmarja, já jsem tak... Neskoumej mě. Já tě neskoumám, a proč? Že nemám ráda, nemám. Co asi dělá Vendula a Vašek? Co práce?
Neříkej moc tady to jméno. Proč? Vždyť jsou to tví sourozenci. Jo, ale já nechtěla, abych No tak se o víš, ní kolik lidí je zmiňovala. na světě. Jo, takhle, tak to jsi měla říct už na začátku. No. Teď už je pozdě. Tak co dělá, nevím, Karel s tou, s Janou. Jo. Černou nikdo nic, jo? Ležíme. Jdeš taky? Ne. My se vzrušovali, ale teď říkat nebude. Já jsem nechutnej furt tady s tím. Ne, až mi to začne vadit, tak ti to řeknu. Já myslím, že už ti to vadí od začátku. A ne. To je hezky stíny, ty fialkový. Tak fialková a bronz. Je to ne? Bronz a fialková, ne? Na dlouhý řasy máš. Ty bože. To je dobrý, ale tohleto, to se mi líbí. Stejně máš takovou, nos máš jako kurčičku. Víš, takovou tu kyselou nakládanou. Stejně, no. Ty líčka máš jak telecí jemný. Ty líčka půjdou dolů. Když jsem Pusu máš kulatá. jak telátko. Všechno všem vrátím. Oči máš jako kráva. Krásně velký. Kráva má nejkrásnější oči, víš to? Mně se líbí i koňský. A jaký mám oči já? Doma svíčka. Jako vůl. No, jo. Vůl má nejkrásnější oči, to nevíš. Bej. Víš, co mi řekl? Že mám oči jako kráva. Krásný. No, On nemá jak vůl, no. No, teď no jsem to řekla. řekla. Bej S urážkou. s urážkou. Abys to nevzal moc hezky. Že já urážím zvířata, to je hrozný. No, zvířata mají krásné očička. No právě. Oni to mají tam ty má- řasičky No ty krásný, které jsou krásný. Johnnyček má krásný řasy, takhle. No. Jo, já se nedivím, že fakt Chtěl jako jsem mu někde namalovat uctívají, bílou nebo jak to linku, máme aby byly říct. ještě víc Krávy jsou vidět. kolikrát, i ty telátka jsou Regino, úplně- chtěl jsem Johnnyčkovi namalovat bílé linky, aby to víc vyniklo, jako víš. Jak bílinky. No, jako tak, aby ty černý řasy, jak má na tom, tak jsem chtěl, aby byly vidět. Víš, jaký má hezký Johnnyček? Když tam je kusatý, potom no, stačí slízt ze slunka, normálně úplně No a už seš jak, jiný. jak v mrazícím boxu, no. No, přesně tak, to vystihnu. Oh, let's go, rychle. Co jdeš dělat? No já nevím, oblíct. To je první a pak si rozmyslím, co budu dělat dál. Dá, to je hrozný tady. Teď mám zamrzlý. Tady právě nevíš, co budeš dělat, tak jsi ráda, když aspoň něco děláš. Jo, přesně. Takže jsem si znova vyprala věci, i když byly čistý některý, abych si je dobře vyžehlila. Já mám 2 košile, víš, že to je sranda, když to vydáváš ze skříně na věšáku. A... No, nechceš si lehnout mezi nás? Jo, můžu, ale víš co, já si chci už. Ne. Já možná zautočím na lečo, nejsem si jistá. Ale tak ten Jo. cír taky kousek, ale zase lečo mě přijde pro mě přijatelnější než to. Ty máš nádherný čílko. No, tak se pozná satanista. Mně se líbí to Se pozná tvoje. satanista, co? Mně se líbí to tvoje triko. Jo, děkuji. Chceš udělat z Dence radost? Zítra má svátek. No, na černé, tak to vypadalo tak dobře, že to jsem je- věděla, že to bude elegantní, černobílá, je dobrá kombinace. Evi, Zdenka má zítra svátek. Ale já musím koněk. By to mohla dát. To je strašný. No máš zima, jak to... Co? Že mi to hne na zád. No já, že nemáš někoho ráda. Jsem rozuměl. Že ji nemáš ráda. Jo, aha, to ne. Jsem rejpal. Tak rejpej. A nezkoumej mě a povídej něco jiného. Zítra má svátek. Mě... No to nic, to už to nebudem, ale ten svátek, už aspoň víš, co máš Já ti Dence pošlu zítra dát. pohled. Kartu mi pošleš. Aspoň víš, co máš Dence zítra dát. Vlado.
To je foto, už doma. 5 mega narostá, to jde, ne? Co budeme dělat večer, až se setmí? Tak mám jít na tu tvoji druhou půlku, aby jsme změnili pozici a šťárali se v té druhé straně? Jo, nebo jak? Pak bude těžký teda přelíst zase na ty místa, ale ať se nějak rozcvičíme, viď? Ale všimla jsi, že jsi na mě nejhodnější až večer před spaní. Jo, No. jo, to mě mrzí. Ne, já si dělám srandu, to je jedno, já to chápu. Já jsem na tebe hodnej od rána do večera furt, všimni si ten rozdíl. No. Dělal bych někomu zlost. Koho bychom měli někoho popíchnout. S Jaffarem to nevyšlo. Jako co? No ono mu to má tmavý, no. Mohla být nějaká sranda. To jo. Ono jak to, že mu to chytlo tak tmavě, on to měl být červený, jak to má Lucel. No ale oni tam dali málo ty červený, víš? To chtěl pořádně úplně. By vypadal jak Lenin. Můžeš si představit, že bychom na světě zůstali jenom my dva? Ne. Kdyby si zůstala jenom sama, abych se zabila. To bys neudělala. Ty bys mi to udělala, že bys mě opustila a nechala mě to samotného. Tak chci nejdřív, abych zabila tebe a pak sebe? To bylo asi lehčí, ale to já zase bych tady ještě chvíli chtěl být. Já totiž se říká, naděje umírá poslední. Víš? No. Je to tu fajn, ale už mě to nebaví tady ležet. Takže musím vstát. Bez toho křesla jsem vyřízený. Jo. Ten by nenapadlo lehnout, já bych si sednul. A to je jenom psychický zvyk. Ne, já ho mám rád. Chybí to tady, to křeslo. Taky jsi na něho zvykla. Kdykoliv uvidíš křeslo takovýhohle tvaru, že si vzpomeneš na mě. Viď? No, já ho mám u mámy, tyhle dvě. Jo, máte doma? No, u mámy ho mám. Jako v pokoji. Nahoře. Kdy jsi ho koupila? Já jsem se nekupovala, máma ho kupovala. Máma je kupovala. A houpete se na tom? Ne, vlastně i v obejváku je máme. A houpáte se na tom? Já moc na to nesedám. Ale přimluv se, ať mi jedno pošlou. Jo, to by bylo dobrý. Ale že neručím za to, jestli vydrží. To ne, Však mě no. to štve, jak se mi celý rozpadlo. Tak úplně celý, takhle po celé straně mi padlo. Vlado, to jo, ale musíš uznat, že jsi mi udělal trošku, ne radost, ale Velkou. to není radost samozřejmě. Byla škodolibá, ta se aspoň projevila za celou dobu. Ale jediný, čeho opravdu lituju, že jsem nebyla live tady a neviděla jsem to. Protože já bych se chlámala týden v kuse. A Romana jak ho hned táhla, aby vám ho ukázala. Právě. Jak vám ho hned táhla ukázala. Tak hned ho vzala a hned si vlezla do pokoje, aby ho ukázala. Ty víš, jak mě to mrzelo. No, bylo to na tebe strašně vidět, jaký jsem se tě furt prohlížela, protože jsem tě ještě takhle s tímhle facem neviděla. Facem, to je hrozný výraz. To je obličej face? Takhle jsem tě ještě neviděla, no, takže to To se bylo i anglicky říká zajímavé. face, jo? No, Face.
To bylo na tobě vidět, jak kdyby si ztratil něco osobního. Tak jako tam ti jdou nejlepší nápady. Tam Ale přemýšlí teď- člověk. Tady ne, Ty že jo? nelpíš Tady mě na- bolí hlava z tohohle. Ty nelpíš přece na věcech. Na věcech, jo, ale tohle je vlastně zdravotnická pomůcka. Vidíš to? To mi musí nahradit Ale musíš uznat, i pojišťovna. že jak tě mrzelo to křeslo, No. tak musíš uznat, že už až teď se dokážeš, no počkej, nemluv, že až teď se dokážeš vžít, Co prožívá kuřák? co třeba bylo s Anděličkem. Ne, tak to ne, to takhle Ne? není. Že mě to překvapuje. Co? Že tě to překvapuje? No. Že tohle nechápeš, no. Nechápu, ale ty musíš pochopit toho druhýho. Pelešníci, pelešivý. To ne.